Slípka Tour 2022, ochutnávka vín obohacená nově o gastrozážitek pod taktovkou Miroslava Kaliny, Marka Radiče a Marka Fichtnera. Vstupenky lze koupit pouze online, stačí vybrat vinařství, kde tour začnete, systém vám automaticky vygeneruje čas prvního i druhého gastrozážitku, vyberete počet lístků a pak stačí jeden klik k vyplnění objednávky. Aplikaci zdarma, která bude ke stažení 2 dny před akcí, si můžete pohodlně naplánovat trasu mezi jídly. Vstupenka za 2400 Kč obsahuje poukaz na nákup vína v hodnotě 1000 Kč, 2 kupóny na 2 bohatá jídla v hodnotě 500 Kč a ve vstupence je zahrnutá sklenička, kapsička na skleničku, katalog s mapou, propiska a neomezená konzumace vína. A pokud by vám do toho cokoliv vlezlo, nemusíte se bát. Vstupenka je přenosná. Teď už víte vše, co je potřeba. Těšíme se na vás v sobotu 27. srpna od 12 do 20 hodin ve Velkých Bílovicích.